Prezident republiky nám vysvětluje význam politické situace, uklidňuje naši netrpělivost, neboť doba čekání se krátí, pilně se připravovat, více zatím se nedá dělat. Jsme součástí obrovské spojenecké fronty. Čekáme na své zasazení. Je jen přirozené, že jsme netrpěliví. Hoříme utkat se s nepřítelem, který nám zatím surově ničí domov. Nejraději bychom se už s ním dostali do křížu. Však my se dočkáme. Tisíc kilometrů na sever, v lesnatých divočinách Skotska, skotský kraj nám hodně připomíná domov, terén, jaký naše armáda před rokem 1938 plně ovládala. Tenkrát nám nebylo dopřáno vyzkoušet síly, když byly v nejlepší. Teď musí každý jednotlivec znovu procházet výcvikem, jenž je předepsán tvrdou školou parašutistickou. Prostor se musí zvládnout úsilím vůle. Takový všestranný a tuhý výcvik měli za sebou dobrovolníci, kteří seskočili do týla nepřítele dávno předtím, než pluky jejich kamarádů mohly přistát na evropských březích. Bojovníci proti nacismu byli zahnáni na ostrov. Největším taktickým problémem spojenců bylo úspěšně se dostat z moře na evropskou pevninu. I naše jednotka se musela vycvičit pro útok z moře. Pod vedením královského britského námořnictva seznamujeme se s technou invaze. Je přirozené, že se na moři příliš necítíme doma. Chybí nám tradice několika staletí ovládání oceánu. Je však nutno se přizpůsobit, učit se. Musíme zvládnout každou podrobnost, každý pohyb nutný k rychlému a krytému vylodění mužstva i pásových vozidel, zásob, střeliva. Angličtí námořníci jsou klidní a trpěliví učitelé. Jsou dobrými režiséry tohoto přepadu na zkoušku. Máme změřit své síly za podmínek co nejpodobnějších situací, s níž se asi setkáme zanedlouho při invazi Evropy. Už jsme na břehu. Umělá mlha nám pomáhá. Nutno využít nepřítelova zmatku. Zmocňujeme se prvních obranných linií. Voláme dělostřelectvo. Takto už zanedlouho budeme brát nepříteli zemi, kterou neprávem obsadil. A nebudeme se rvát jenom o svou zemi vlastní. Stali jsme se vojáky za osvobození Evropy. Útěkem za hranice a vojenským zařazením na západě dali jsme se k dispozici boji proti nacismu na všech místech, kde nás za ta léta bylo zapotřebí. Bránili jsme ideu svobody Československa tím, když jsme bránili břehy Anglie proti hrozící německé invazi.
Budeme svobodu Československa dobývat zpět na půdě Francie, na půdě Německa samého a vůbec všude, kde se nám němečtí uzurpátoři ještě postaví. V Anglii jsme začali jako pěší motorizovaná brigáda. Vycvičili a vyzbrojili jsme se na obrněnou jednotku. Nejmodernější metody výcviku spojeneckých vojsk se staly našimi metodami. Velí nám brigádní generál Liška, který si s vojáky dobře rozumí. Však je toho také potřebí. V těchto těžkých dobách příprav, kdy se zdá, že světový vývoj nás stále vede jen z bláta do loužek.